Kolik třeba procent těch fotbalových talentů, které se pak objeví na prvoligové scéně, tak projde tím systémem McDonald's Cupu? No, já jsem vlastně skoro 25 let učil na fotbalové škole v Příbrami. A tím, že ta akce byla tak megalomanská a hrálo to doopravdy jakoby tisíce škol, máme asi 4300 základních škol, a já mám pocit, že přes 3000 základních škol to hráli před covidem. Skutečně, teď to na 2 roky usnulo. A tím pádem, tím, že to je akce jenom pro první stupeň, tak vlastně tím prošlo drtivá většina podle mě všech prvo- a druholigových fotbalistů českých. Jo, v tom věku teda, kdy a v tom věku, letos je 23. ročník. Dá se v tom věku odhalit jako super talent? Jo, a nebo naopak nad někým jako zlomit hůl, nebo to je prostě příliš brzo? No tak na to zlomení hole je určitě brzo. A já si myslím, že i fotbaloví trenéři, kteří se věnují dětem, že to tam vidějí, dokonce to vidějí skoro na první pohled. Takže já chci říct, že třeba vaše Kadlec, Venca Kadlec už třeba 9-2 už jakoby hráli, ten byl hrozně vidět už na McDonaldech. Jo, od nás třeba Franta Reitoral, jo, který jsme měli, byl jsem jeho třídní, třeba Vaší Černý, jo, Dominik Mašek, Tonda Fantiš. Vlastně z té Příbramy, který tyhle ty kluci potom šli nejenom do té první ligy, ale někdy nakoukli do nároďáků a tak dále, tak tím prošli automaticky a milovali to. Hmm. A tím, že je to jenom do těch 11 let zhruba, tak vlastně to není nějaká selekce, takže tyhle to všichni hráli. My jsme asi si vedeme velmi dobře, ne, v konkurenci, co se týče mládežnického fotbalu, těch mládežnických kategorií, ale pak to úplně neumíme přetavit v ten dospělý fotbal. Mě by zajímalo, jak se na tohle tváří mládežnický trenéři svazoví a jak konkurenci porovnávají, respektive jak svoje působení v té konkurenci porovnávají bez ohledu na výsledky. Mm-hmm. Protože se bude mluvit o tom, co jsme schopni předvést individuálně a co jsme schopni předvést týmově, a to jsou rozdílné věci, co jsme schopni předvést výkonnostně, jak třeba pobavit diváka nebo člověka. Jo? Mm. A tam si myslím, že zaostáváme naopak v téhletý složce. Jestli můžu, my jsme tenkrát se přivezli z Holandska a jak jsou, když dělali mládežnické týmy Juventus, Manchester United, Barcelona, Real, Ajax Amsterdam a tyhle ty hráči se potkávali v 15, 16, 17 turnajově mezi sebou, klubově, tak vyhodnocovali po velikém turnaji ty týmy, všichni ty realizáky společně hodnotili vždycky hráče soupeře. Mm-hmm. Čili ve svém utkání, který hráli, tak tam byly třeba 2 členové realizáku, kteří hodnotili toho soupeře. A bylo tam několik kritérií právě. Jo, individuální technika, nápaditost, čtení hry, orientace v prostoru a tak dále. Byly to velmi zajímavé kritérie. A ten turnaj měl potom 2 výsledky. Jeden podle těchto kritérií, který samozřejmě ty týmy dopadly úplně jinak, jasně, než podle bodů a gólů. Ale ukazovalo se dlouhodobě, když jsme se jich na to ptali, ukazovalo se, že právě týmy, které v tom hodnocení podle těch kritérií dopadaly dlouhodobě vysoko, tak oni vychovávali hráče, kteří se prosazovali v pozdějším věku do dospělého fotbalu vlastně víc. Já to uzavřu tím, že patrony McDonald's Cupu jsou Adam Hložek a Kateřina Svitková a že v finále této mega akce uvidíte 1. června z teplických stínadel na obrazovkách O2 TV Sport. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.